Koncert na podporu opuštěných psů a koček pořádali městské lesy Hradec Králové v neděli 29. září u azylu pro opuštěná zvířata. My to máme dneska koncert pro azyl, což je taková naše propagační akce. Spojili jsme se s opěrní pěvkyní paní Hubáčkovou a její školičkou, která nám tady zaspívala, a smyslem téhle akce je tak trošku připoutat pozornost k našemu azylu, aby lidé věděli, že tady jsme, že u nás jsou pejsci a kočičky, kteří potřebují nové rodiny, aby nás přišli podpořit a aby třeba si přišli k nám i vybrat nového člena své rodiny. My jsme chtěli s dětmi podpořit právě útulek pro pejsky a kočičky v Hradci Králové, tím spíš, že je krásně zrenovovaný a kočičky a pejskové hledají nový domov. A naše děti, naše hudební kurzy zpívánky se velice rádi účastní takovýchto zajímavých akcí. Návštěvníky zaspívali žáci hudebních kurzů zpívánky a solistka madridského Teatro della Zarzuela Emma Hubáčková mladší. Azylu nyní čeká na nové majitele 6 psů a 10 koček. Pokud si někdo chce u nás zvíře osvojit, tak je nejlepší nás nejdříve skontaktovat, domluvíme si schůzku. V případě pejsku je pak dobré s nimi párkrát jít na procházku, aby se tak jako seznámili spolu. A pokud to všechno klape, my i vlastně zájemce je spokojen, tak potom může dojít k adopci. Azyl nabízí také psí hotel, kam lze vašeho mazlíčka umístit v době vaší dovolené či služební cesty. Psa zde pracovníci pohlídají také krátkodobě.